Kapitola, sčítání 9+, plus, odčítání 11-, mínus, strana 1, cvičení 2. Přečteme si zadání. Do rámečků doplňte chybějící čísla a vypočítejte. Matýsek mi tady na tom velkém modrém pergamenu něco vysvětluje. Mohl bys mi to vysvětlit blíž? použijeme tvoji kouzelnou tabuli. Tak, co máš dělat? 9 plus 5. No, co s tím uděláš? Aha, ty tu pětku chceš nějak rozložit. Jak? 9 plus. Nejdříve dopočítáš do 10, to tam ještě k těm 9 přidáš jednu, aby to bylo 10. A potom tu pětku rozložíš. Jednu si dal k desíce a ještě ti čtyři zbyly. Takže 9 ano, to plus 1 dopočítal do 10, plus 4. 1, 2, 3, 4. Vypočítáš, ano, rovná se 14. 9. A teď ty dva skoky skočíš najednou. Plus 5 rovná se taky 14. Takže dvě možnosti. Buď 9 plus 5, i hned vím, že je to 14. A nebo si to rozložím přes desítku a spočítám to trochu jednodušeji. Mhm. Tak, že bychom to neskusili, zkusíme. 9 plus 5. Juj, já ten to zapomněl před chvílej. No, takže se rozkladem nedá se nic dělat. 9 plus do deseti. Tady mám. Do deseti. Doplním 1 a teď těch 5 rozložím na 1 plus 4 vypočítám. 9 plus 1 je 10 a 4, 14. Hu, uh, teď já jsem zapomněl. 9 plus 5 rovná se 14. Tak, další příklad. 9 plus 9. Já to ale opravdu nevím z hlavy. Tak já si vemu kolečka. Na kolečkách si to ukážu. 9 plus těch 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak, 9 plus 9. Tady výsledek vidím, ale já to zkusím ještě s tím rozkladem. Ten mě zajímá. Takže 9 plus a teďka tu devítku jak rozložím. Něco přidám do 10, to je 1. A co mi tady zbylo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Samozřejmě já vím, že devítku rozložím na 1 plus 8, že jo? No. 9 plus 1 je 10, plus 8 rovná se 18. Takže já vím, že 9 plus 9 rovná se tak 18. Tak zkusíme to ještě tady. Zapíšeme, jak byl ten rozklad. Devítku jsme rozdělili na 1 plus 8 a s rozkladem vypočítáno. 9 plus 1 je 10 plus 8 je 18. 9 plus 9 rovná se 18. 9 plus 7 zkusím na dopočítadle. 9, páne, to je plus 7, že jo? Tak, Matýsek to zavře a říká, že je to 16. To si můžeme pamatovat. Kdo si to tak rychle nepamatuje, tak si může těch 7 rozložit do 10, to se počítá dobře, a co mi tady ještě zbylo z těch sedmi, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Výborně, rychle, než to zapomenu. Takže 9, 1 do 10, 6 přes desítku. 9 plus 1 rovná se 10 plus 6 rovná se 16. 9 plus 7 rovná se 16. Čili jaké máte možnosti? Můžete vědět i hned, kolik je 9 plus 6. A nebo si to rozdělíte tu šestku do deseti a přes desítku a lehce to vypočítáte s rozkladem a potom se to dozvíte také. Takže hodně štěstí, dejte se do práce!